Ahoj, já vás zdravím z Kolumbie. Dneska další významná událost, děje se tady derby. Něco jako u nás máme Sparta Slavie v Praze, tak tady hraje Medellín v úzovkách proti Medellínu. Ty názvy vám asi nebudu říkat, teď to neskomolím, ale prohodím vám se nějaký videa. Ale představte si 50 000 lidí na stadioně, ohňostroje a tak dále. No, podívejte se na to je prostě šílený. Ohňostroje, konfety, úplně jiný vibe. Kolumbijci, když něco slaví, tak ve velkým. Teď byl tady J Balvin v sobotu a docela mě mrzí, že nikdo nechtěl jít z kámošů, protože tam dokonce přijel 50 Cent, byl tam Maluma, prostě největší interpreti z Latinské Ameriky. A když řeknu jako největší, tak to jsou celebrity, co mají prostě pár desítek milionů sledujících, ne pár stovek, a sleduje celá Latinská Amerika, lidi ve Španělsku, Portugalsku taky vlastně. Tyhle ty akce jsou prostě šílený, protože já jsem byl na jednom koncertě minulý rok a to není o tom jenom, že si udělají vystoupení, ale pozvou tam prostě ty největší hvězdy z Latinské Ameriky, jsou tam prostě ohňostroje, lidi zpívají a tak dále. To samé se děje podobný na těch fotbalech, tak jsem na to zvědavej. Viděl jsem pár záběrů z minulého roku, kde mě kamarád zval, ať jdeme, já jsem se, nevím proč, ale nějak jsem nešel na to minulý derby, ale dneska mi kámoš napsal, že je to samý derby, měl by to být stejný vibe jak minule, takže jsem na to zvědavý a natočím vám to. Takže tak, já jsem prohodím ještě nějaký videjka, jak to vypadá, ale vypadá to fakt šíleně. Tak to byla šílenost, jeli jsme sem asi 1,5 hodiny, tyjo, vůbec jsem tohle nečekal. Jak z Prahy do Brna, ale nakonec jsme tady a to řídila ještě úplně šíleně. No takže teď musím najít místo, kde je kámoš a jdem na to. Koukejte na to. ¿Cuánto cuesta? Voy a pagar. Ja. Gracias. Bro, it's a crazy vibe. Wow. So it's 0-0 now, or? Bro, I catch the goal. Počasí se tady mění teda pěkně slušně. Každou chvilku je jiný, teďko se tady zatáhlo, ale vibe je to neskutečný. Na druhý poločas, až teď jsem zjistil, kde je Zoom, takže to konečně budu moc přiblížit zase. Let's go!
jde se domů. Tady má Kolumbia takový vánoční, koukejte na to. Všechno to prej skupuje Čína tady. Tamhle se dá procházet. Jsou takový vánoční trhy po kolumbijsku. Koukejte na to. Wow. Buenos dias, máme tady druhý den. Já už jsem pak nenatáčel, protože jsme byli od kámoše s jeho tátou a bavili jsme se obecně tady o životě, o Kolumbii a tak dále. On ještě, jelikož mu je 55, tak zažil tady Escobara, jak jsme se bavili o tom. A vlastně to bylo docela jako zajímavé povídání, ale nepřišlo mi to úplně vhodný to natáčet. Jinak zápas super, tyjo, vibe si myslím, že neskutečný. Já jsem tohle obecně v životě nezažil. Samozřejmě, i když máme derby Sparta Slavie u nás, tak to není takovýhle vibe. Na ten stadion se vejde, myslím, že 50 000 lidí, nevím, jestli tam včera bylo tolik, ale každopádně neskutečný, jak oni furt vláli prostě těma vlajkama, bubnovali, furt skandovali a celý zápas jako v kuse, to jsem nechápal. Brali tolik energie, ještě pršelo mezi tím, prostě vůbec jako tady ty lidi to neřešejí a naopak si užívají ten vibe. Takže to jsem byl rád, že jsem tohle zažil, bylo to super. V lednu bude tady Bad Bunny, což je teď jeden z největších interpretů z celé Latinské Americe. Nevím, jestli je pozice 1, 2 nebo 3, to je jedno, ale je to očekávaný koncert, který má být prostě jeden z nejlepších pro následující rok 2026, takže to zkusím natočit. A jak jsem zmiňoval, prostě většinou, když ty interpreti mají obecně koncert, tak si pozvou ty další top hvězdy, kterých jsou na pořadí 2, 3, 4, to je jedno, ale koncerty jsou vyprodaný, lidi skandujou, lidi zpívají, 50 000 lidí prostě zpívá, celý ten stadion je full a tenhle ten vibe mě docela jako mrzí, že jsem minulý rok to nenatočil na kameru, mám to jenom na telefonu. Každopádně to zkusím natočit a jinak super, ty Kolumbijci hrozně prožívají ty Vánoce obecně, to jste asi viděli, ale kdybyste viděli, tak všechny budovy mají nějaký svý osvětlení, ale když se nad tím zamyslíte, že třeba obecně, když nějaký činžák, tak musí mít snad celý družstvo musí odsouhlasit, aby vůbec tam nastala nějaká změna. Tady na celý ten barák, kde je prostě, kolik je tady, 15-20 pater, tak prostě na celý ten barák se dávají osvětlení a na každý druhý tady vlastně v Medellínu. Takže oni to tady milují. A jinak tyjo, docela mě štvalo to, že jsem přijel pozdě, protože na začátku ještě tam byly ohňostroje, to, co jsem ukazoval v tom shortu, takže to mě trošku mrzí, že jsem nestihnul, protože, jak jsem zmiňoval, jel jsem 1,5 hodiny, prostě úplně nesmysl. Laureles je druhá taková asi nejlepší oblast po Pobládu. Normálně to trvá 20 minut, včera to trvalo 1,5 hodiny, takže tak. Ale nicméně zážitek super. Příště se teda vidíme u dalšího videa. Nevím, co ještě budu natáčet, ale vidíme se příště. Ahoj.